Na jedné straně modrá krev, na druhé straně červené blesky Esuba proti Dynamo Eklot. Není zač, že jsem nalosoval tenhle zápas. Asi ten nejočekávanější duel, takhle z těch úvodních BO trojek z toho předkola. Playoffs Esuba je ale pořád jako velký favorit, protože Esuba prosvištěla tím Swissem a podávala fantastický výkon, zatímco DNA k závěru už to taky vypadalo velice dobře, ale ten začátek Swissu, tak to bylo úplně něco jiného. A i tak, když se podívám na tu soupisku, tak Esuba do toho hodně šlápa, do té zimní sezóny, protože tohle, to je nabušený roster, já hlavně rád vidím Reininga, ale jo, dobře se to namíchal, zase dva excelentní domácí hráči na svých pozicích a pak si vytáhal trojice importu. Jo, 100%. Bobby je mega good. Reining taky ten nám chyběl. Joka se ukázal. Hrozně se mi líbila jeho mentalita. Už jsem to komentoval několikrát. A Phantom Les na té tali, že jo? Měl fantastický výkon v prvním kole. Zerxus to krásně doplňuje. DNA, ti na druhé straně mají taky zajímavou sestavu. Ve svých hlavách určitě byly top 2 z play-in fáze. Ale jak si říkal, ten los tady je pro ně mega těžký. Trošku bych zapomněl na tu první sérii, co jsme viděli mezi těmihle celky, protože tam to teda bylo wash a tam DNA teda nehráli dobře, jak jsme říkali. Nebyli vůbec sehraní, byl to jejich první official bez scrimu pořádně, takže to hráli spíš na filovačku než cokoliv jiného a Suba v tu chvíli už byla na bootcampu, takže tam to bylo trošku něco jiného. Zase na druhou stranu Subáci možná byli nemocní, tak je to drželo zkrátka. Možná mají taky šanci vyrůst. Ale i tahle sestava u DNA je extrémně nebezpečná. Krávno Iris Frostsize, to jsou ti importi Irise Frostsize, známe z našich lig, Esko Smarty, domácí talenti, mladí hráči. A někdo to bude mega zklamaný, protože uhrát top 12 s rostrem jedním nebo s rostrem druhým prostě nebude dost. Jo, je to tak. A jo, čo, stejně jako SVSu, můžeš prostě chtít těžký los, ale tady jsi prostě proto, když na Rift, než si podat co nejlepší výkon a jakmile to bude vypadat, že to bylo hratelný a že kdyby jsi prostě to udělal jinak v draftu, ve hře, tak prostě bude to nepříjemná porážka s tím, že Suba je teda náš favorit. Vletíme rovnou do draftu, protože prochází Aurora, na to je nám minulou sérii, posmurfil Bobsík a teď to bude Bobby, kterou podobný tak máme jména, že jo, a nebo případně Phantomless, že jo, ale nejspíš, že to měl jít do topu. Krauno uvažuje o Kesantem, ale nakonec to přece bude Ezreal. Takhle hodně vysoko pro SKSko, takhle má hodně rád i svou Kaizu a často nám jí hrál, byla i proti němu banována, ale tady preferuje to Ezreal jako ten plně opatrný pick. Uvidíme, jak to máme Esuba na tom botu, když Ezreal je takhle odnosil vysoko. Reining se nám takhle předvedl hlavně pěkně na Jinovi, hrál na něj ten Lethality Build jednu hru s Dark Harvestem. To byla pěkná lahůdka, když se nabídku hodně znovu. Jo, já jsem hodně zvědav, jak to bude pokračovat. Krávno půjde přece jenom pro toho Kesanteho. Za mě je zatím nejslabší článek DNA, o velký kus Krávno, který i v těch hrách, co DNA vyhrávali, tak rozhodně nebyl tak přesvědčivý. Je tu série proti Mavericks, tam ho Bobsík diffnul, takže něco, co se potenciálně může opakovat, protože Bobista je mega najetý hráč. Co Reining, půjde Kaisu, půjde ten statik na Shores. Do té AP, Kaisu je to je mně jasný, toho je Reining Enjoyer a potom, že by Joka vzal Viega takhle a rovnou, ty jsme úplně moc Viegu neviděli, ale bude to Joková varianta. Jo, je to v pohodě, hlavně, že to není teda Viego bez těch posledních tří písmen, protože to do Kesantova zřídla, to byste ani nechtěl. Vaj, prosím ne, o té Suba ani neuvažoval, to tak vypadá. Jo. Já jsem to řekl tak komplikovaně, nevím. Ne, řekl jsi to jako jednoduchou hádanku a já jsem na tím přemýšlel úplný hlupák, takže moje chyba. To tak hlubiký to nebylo, každopádně. Jo, Viego určitě solidní, protože jak jsem jako nebo si vybavil jako prostě ty písmy, jak si říkám, jo, tak tady vyhodit ty huby třeba uvažovalo té Vaj, ale ne, Esuba. Lokne Viega, bude spokojená, Iris bude mít Nocturna, což mohla být spíš i ta možnost pro Esubu, ten Nocturne by tady to zajímavě zapadal k té Auroře a Kaize. Nakonec Joka je teda na velkým karíčku, který vlastně Viego ti může, kolikrát jakmile má ty itemy, tak může poresetit každý fight, že jo. Nocturne, ten má se takhle tu utilitu v té ultimáce, ale se ty gengy na level 6 hodně nepříjemné. Mně se hrozně líbí, co má Usuba v tuhle chvíli, kvůli tomu, že Kaisa bude mít v pozdějších fázi poke, bude to potom potenciálně moc s Viegem dorážet. Aurora je tam na ten borač ze začátku, který dokáže
vyprodukovat. A Popy mě moc nesedí do toho banu, myslím si, že Suba půjde pro Engage na spotku, že to bude Real Leona, ale Star něco takového, že to je v tuhle chvíli to, co chtějí najít. Ale uvidíme, Dieny banují právě tu Popy. Potenciálně pryč, co se... Zase na druhou stranu je pravda, že my víme, že Smrťák bude hledat iniciace, že bude chtít jít tímhle směrem, možná proto jít teďka na slepo, bys nechal ten counterpick Frostsizeovi. Ale Niko není open, a hry open nebude dost, možná Oriana může přistát jako poslední, aby se zvyhnul tomu kombu. To se taky bude dít, Suba vyřadila tuhle variantu a teďka teda ta druhá půlka pikování. Jak jsem předpokládal, měl by to být Smarťák, co bude hledat ten pick. Morgana by byla samozřejmě flex a extrémně zajímavá varianta. Ale ne, tak ne. Všechno špatně, první mid lane, Frostsize půjde pro Syndru a co je Suba v tuhle chvíli bude řešit. Protože můžeš vzít rel, že jo? Můžeš mít engage. Zároveň hledáš mid lane lomeno top, tam to záleží na tom, jak filuješ ty jednotlivý matchupy. Hele, jasno, to by bylo něco. Takhle na závěr toho draftu. Je to... Proč čemu by to bylo, že jo? To je ta otázka, kterou já mám místo toho Sileless. Tady přichází pro nejspíš Phantom Lese. Jo, počíš si teda paranoju. Syndra ultimátka, no tak taková výhra není, ale... To matchupu early budeš trochu trpět, ale prostě stejně. Ale sleduji, jak teďka přijde Malphite support. To by byla velká loutka. Pro Smarty, jo, myslím, ne pro Xerxus. Ne, kecám. By si nabídl Phantom Lass. Jo, je to... Co si dává na čas a mu máč teda. V tom úplným závěru, což posouvá Viega na top lane. Kdo na to hrál to Viega na topu naposledy? To byl... Proč? Ne? To byl Yavamu support, ne? Nebo jo. To je Sileless support. Dobrý, tak nic asi. Tak ty jo, jsi se to zamotal já. Jo. To je v pohodě. Přemýšlím, proč to není rel. To jako je jediná věc, protože rel vlastně funguje. Já měl to Amuma zapsanýho hrozně. Teď to je jungle víc než na tom supportovi, ale jo, to měl skočit na botu. Takže Smarty si pěkně Brauma a víš, že máš tady hodně dobrou. 2v2. Proč ne rel pro Xersuse? To je otázka, na kterou já se nedokážu odpovědět. A nedokážu si odůvodnit. Co jsi tady v tom Amumáčovi viděl tak převrat? Třeba Kukič přijde ještě, jo? Ještě to nezahazujme. U Dieny tam je jasný, tam je poměrně standardní kompozice, kombinace. Tam asi není co vymyslet a nevypadá to. Tohle by měl být ten standard toho, jak Esuba tu kompozici má hrát a je to skutečně na Amumu, historial. Na pozici supporta možná nějaký individuální preference, ale teda asi neexistuje support, který nehraje rel. Protože to by prostě nebyl funkční support. To právě, tomu, to by tě asi nikdo týmu nevzal. No to... právě, takže... jo, Xerxus... jako jestli si Xerxus říká, že... Možná? Já nevím, jako je tam scatter od Syndry, co tu rel bude rušit, ale ty můžeš zrušit i Amumu a během bandage. To co zase, když zrušíš Amumu, tak už ten bandage, si dostal. A máš dva bandage to stejně tak na Ezreal si můžeš říkat, že jakmile rel ti, ne rel, jakmile ti Ezreal odskočí, tak rel už nemá, jak se na Ezreala dostat. Jako, a Amumu není tak flash reliant. Není tak flash reliant, OK. Takže to asi Xersusovi nechám. Ale stejně zase rel má jiný aspekty, že jo, proč toho čampa chceš, protože se ten engage s tím flashem je insane. A na lince celkově counter picknout je asi trochu těžší, si myslím, než Amumáči takhle naslepo. Že tady Dieny získali hodně silný matchup na botlane, když už si řekli mid lane nebudeme counterpickovat, tam Frostsize dá takhle Syndru na slopo a bude to přinejmenším v pohodě a pak si urval teda za mě silnou 2-2 do botu. A Amumáč pro Xersu se přetourel, hodně zajímavý twist, tak uvidíme, jak s tím Esuba pochodí, protože oni jsou naši favoriti. Že tady, nevím, že by to Xersu mělo fungovat, a level 1 Amumáč. S tím kvéčkem, ale Dieny tady čekají, otočí to do Xersuse. Až na to, že na Smarte to poškození bylo větší, Ignite stačit nebude. Co další hráči, Bandage Toss přece, Suba tady najde. A když na Moiklod byli na tohle připravení, Smarty nemá flash. Tak stejně ztratili svého top lanera. Chainy ještě musí flashovat Esko. A Suba lépe v té úvodní 1v5, když Dieny četli a chtěli to hrát s tím Braumem, ale nestačilo to. Hodně smuhla, ale tohle prostě nevyšlo. A Esuba má první kill, má ho reigning, kdo jiný.
fantastický začátek, když si spočítáme Flashe 2 na straně DNA a pouze Xerxus na straně Yasuby, takže botlenka DNA je takhle zranitelná. Skutečně vánoční stromeček rozsvícen ve vrchní džungli DNA. Dokonce Bůh ví, co je tohle za swap. Protože tam je Esko, Krauno i Smarťák na jedné straně mapy. Jo, to je zajímavé, protože vždycky jsme zvykli, že buď to planer nebo support sdílí ty úvodní expy s Midařem. Jo. Smarty teda tam proběhne tou džunglí. Ono je pravda, že u Brauma, a tak taky jsi na levelu, ale možná není tak potřebné jako u těch jiných supportů, protože jsi na levelu jedna velice funkční, ale stejně to vypadá, že Smarty půjde posílat ty expy. Tak jako Xersus. Smarty tam teda navolkoval docela ambiciozně. Já zapomněl, že je level 1 Braum, co nemá flash a co prostě umře. Jo, Matýšek to seběhnul. Matýšek to, je to tak. Tady opravdu vzal rovně nohy na ramena. Snad mi odpustí, ale tohle teda bylo trošku nepochopitelný. Tak víš co, Frostaj spokojený, protože mu nějaký support nebude krást expy na midu. Má tu midlane pro sebe. Teda kill dostal Sylas. Jako tak... hodně bych bojoval s vnitřními démony, kdyby mě tohle udělal můj support. To je pravda, nebudu kecat. Tady ty expy to asi nezachrání. Tam bych to věděl na flash pod enemy věž. Ale cením Frostsize. Protože samozřejmě tohle je kompetice a musíš to zvládnout. Hele, nepovedlo se ti to. To může být prostě, že ho zkrát, krátko do bay. Který Smart takhle měl level 1, má nějaký ex, má třeba čtvrtinu do dvojky. Xerxus má třeba šestinásobně expů, Tom. To je něco. Což je úplně nevydáme čoká, ale pozor na tohle, Smarty se na něj takhle vyskočí. Měl by to být flash přes zeď, hodně brzo. To čeká nezvládne, ten fear propne a ještě jeden hit. Iris má kill. No, dobrá situace pro Dienny. Esko se taky zapojí, Bobby. Chci rovněž použít svoje ečko, je tady Frostsize. Protože zapušoval midlane a Dynamo je klot přece. Na to agresivní hrou do enemy jungle. Prostě Nocturne s Braumem tě hrozně rozsekají. A to je ono, jako Smarty. Možná má 6x méně expu než Xersus, teď možná jenom třeba 3x, 4x. A ten Braum na té jedničce. Stačí trefit kvéčko, aplikuješ pasivku a pak už tvoji spoluhráči udělají za tebe tu špinavou práci. Jo, hele, si nechceš maxovat druhý spely, pořád můžu maxovat kvéčko, nebo... Takhle by to Smarty mohl vzít, možná by ten level 2, 3 eventuálně přijít měl, ale opravdu hodně zvláštní a zajímavá, musíme říct. Early game první hry mezi DNA a Yasubou, ale Yasuba z toho stále vychází líp. Taky takhle, damage do Phantomlessa, ten si dovoluje poměrně hodně proti Frostsizeovi, nebojí se toho a teďka vytancoval většinu many. Takže teďka už by měl být dost v pohodě, dál si Vardu takhle z vršku a Smarty level 1, to je na midu, zas a znovu, tady je Scatter. Netrefíš, ale Concussive Blow, takže díky tomu Phantomless nemá na sobě ten pressure, aby flashoval z téhle situace. Smarty level 2, Tome, we did it! Let's go, je to tam. Smarty online. Dostal to s Frostsizem, ale Crystalbolnu se tam nedostal. Krauno podrží tu botovou. Bude freeznutou, takže to pak musí Bobista zapušovat, teď se to zase hezky vrátí k němu. A pak jde na moje klot. Stakuje vlnu na top line. Jede reset pro SK, zatímco na druhé straně je to Raining, co má pickaxe, dagger a longsword. Takže tady by rozhodně SK co nejrychleji chtěl se rovnat ten nákup. No a na tomhle sloupuši DNA tady nemají svýho junglera, což může být nepříjemný, protože takový Yoka je poměrně blízko a myslím si, že Xersus nebude pak dvakrát si jako dělat těžkou hlavu s tím, že tam prostě prdne ten bandage toss a budeš to hrát na téhle vlně. Yoka už je tady. Obešel snad ty vizi, protože tam měl položenou tu mlhu. A DNA jsou tady moc daleko. A tohle je velice jednoduchý kill, který šel vidět míle daleko. Staknutá vlna, musíš to pak pushnout. Ale Yoka je tady ready a hlavně je tam ta nepříjemná záležitost u Viega, kterou já úplně nesnáším. Protože když si položíš Vardu, nebo tam byl snad krab pro Yasubu, teda pro, ne, to možná krab Yasuby, ale já jsem chtěl si zabrečet, jak Viego obchází Varde, protože má svou mlhu. A tady Yoka prošel, má kill a dal snowball, již Raining vede skoro o litr.
Smart je stále level 2. Já vím, že už je to ohraná písnička, ale stále se aktuální. Pozor na tohle! Tady scatter na Yoku, smážeš to Vega, Yoka utíká do toho pitu Xersus. Yoka nemá kam. Nakonec spadne jako první Yoka, je tam seklej, DNA neví, že se pro něho dojdou Smarty. Už má level 3, ale hlavně Dynamo Eklot bere 2 killy. A srovnává na goldy a k tomu mají i 2 krabíky ku jednomu. Jo, hrozně důležitý moment je, kdy DNA jsou schopni stále hrát 3-0 Iris. Phantomless nechtěl na Frostsize, ale možná měl chtít, protože Kajta dělá mega chybí. Ten trefený chain. Frostsize neměl podporu za sebou. Tady blafoval. No, letěl tam Vojzíkro traininga. To vyšlo. Ten kdyby connectl, asi Reinek neměl range nakonec. No hlavně, kdyby Phantomless dal to Ečko směrem na Frostsize, tak potom bude už v jeho ksichtu a jen tak se ho Frostsize nezbaví. No, to je ta důležitější věc. Protože Phantomless to teda nechce hrát, že to Ečko jenom takhle hodil do vzduchu. No jasně, tam mohl být Jerez, takže... Ale pak to teda hrál. Takže tak půl na půl, ale furt. Kolno si crashlo, spálí se tam něco pro Sizeové a... Sivas, ten má start hodně dobrý, stejně jako ta Kaiza. Jediná velká výhoda, kterou Riany drží, je v jungle. 3-0 Iris, který bude mít za chvilku level 6. Ani není v tomhle napřed oproti Jokovi, Joko pořád zvládl, farmy dost. Smarty. Zjistě už to dohnal, ale tak level 3 a takových 60% proti level 5. No, teď to možná, samozřejmě Smarty trochu víc squishy, ale v tom posledním fightu to zvládl. Pak ta pozdní ultimátka, to bude docela chybět. A naopak to není ani nikdo jiný z DNA, kdo by utíkal. O, natopuje tu level, může být, ale ty první levely takhle se nastřádají. Hlavně ta chybějící ulti. To bude nemilý kraunost, jen neplát. A hrozně si čuluje. To je fajn. Hrozně v pohodě, na tom teďka kraunuje. Co botlane? Kdysko, Smart je poměrně vytaženější pozici, Reining bude hrát opatrněji. Iris level 6, s tím počítáš. Xerxus nemá ultimátku, takže může to být těžký. Já jsem asi připravil teleport, ale Iris je až moc rychlej. Xerxus nestihl vůbec nic. Co Bobby, tento hraje s tou Between Worlds, Esko musí flashnout. Iris najde Fear, takhle zdří Bobbystu, vrací se, protože nemá úplně kam, protože ví, že zádech je Yoka a Phantomless, takže i Esko. Bude opětován Smarty, jo. Ten se zašije do enemy jungle a veme to do báze. A ono to vypadá divně, to ty sám se zasekl, proč Phantom, teda proč Iris neflashně přes zeď a nezachrání se, protože je uvědomělej a ví, že tam jsou už soupeři na cestě, že by jenom ten flash spál takhle zbytečně, takže skutečně velká investice od DNA potrestána, ono Crown dostane pro sebe nějaký prostor, dostane nějaký čas, ale Suba nakonec vyhrává tu potečku, je to pro ně lepší a Yoka ještě k tomu bere objektiv. Já hodně dobrý využití té Aurory a když se Suba takhle smazá, tak bylo to dost hluboko DNA. Mezi ty jedničku a ty dvojku takhle brzo ve hře a Bobby s pěkným teleportem je tam prostě zadržel, to ještě napoukuje Krauna, to tady úplně nehrozí, ale Bobby to tady stakne trochu grasp. Zároveň volnou a bude něco blíž ke své Leandris. Reinen, který už se vrátí se statikem. Bude taky velký nákup. Riko, zrušený, ne? Škoda. Nope. Pro Bobby jo, tak to úplně ohradl. Crown už má solidní množství Magic Resistu, takže na té side by měl být docela v klidu a celkově hodně Magic Damage na straně Asuby. Ten Physical Damage hlavně poskytne Yoka, taky Reinen, ale normálně Jungler, modré krve. Frostsize tady má Smartyho. Tady se proběhne, zajistí bezpečí o Madlanera. Ale se Frostsize mohl vydat do báze. S tím teda velmi akční early game. I často tím... To jsou takový ty dva typy swapu, kdy to jenom potradí, moc se to nestane. A nebo když se prostě rozjede akce. A pak oba týmy furt něco vytváří a chcou chytat hráče mimo pozice. Tak to se víc stalo tady. 9 killů. Za 10 minut na XP teda. Tohle ve vodí Crowna. Závesu má samozřejmě svoje midlaner. Takže takhle Bobby trošičku ztrácí, ale ono to teda Aurora moc vadit nebude. Suba bude schopna dohnat tu ztrátu krabíku, kterou si nám vytvořila v tom posledním, nebo ne posledním, ale předcházejícím fightu. Co midlane? Tam hodně rychle zmizel Xerxus. Level 6 nebyl schopný flashnout ani použít ultimátku, tak rychle byl vymazán. Jo, velice svižná záležitost. Od Dynamo Eklot
Mezitím Esuba získá ten na 4 graby, ale Tersu se opakovaně stává terčem svých oponentů. Tersu asi ani nesměl neproknout ten aftershock, předpokládám se, co se tady stalo. Tersu šel sdílet miniony, ale to je hodně dobrá hra na tu vizi, ale já si říkám, jeným museli snad projít kolem té Vardy, co tam svítí. U toho rozcestí kolem těch raptorů. Tak to je zvláštní. No oni šlo možná z medu a ta Vardy nevěděla. Těžko říct, ale DNA nám ukázali hodně situací, kdy se šikovně přečtou, nebo spíš si odhadnou, že OK, když teď zalezeme do toho lékaře, tak by to Esuba nemusela čekat. To už se stalo víckrát, takže pár těch momentů překvapení by tady šlo a Dynamo Eklot zatím takhle se vším všude hraje vyrovnanou early game proti Esubě. Je to tak. Extrémně vyrovnaná hra, kdy tam máme rozdíl na draka. Máme ty dva grabiky navíc, ale to není nic zásadního. Hra je opravdu ze strany na stranu a ve vysokým tempu navíc k tomu, takže opravdu ideální červeno-modré derby, které tu dostáváme. Co další objektiv? Minuta a půl do Heralda, necelý dvě do draka. Kam se kdo rozhodne jít je v tuhle chvíli otázkou. Pozice podobný. Skutečně oba dva týmy si můžou dělat, co chtějí. Smarty level 6, stejně jako Xerxus má k dispozici ultimátku, takže nakonec v tom součtu nezaostává a dohnal ten začátek, kdy to možná nevypadalo úplně nejlíp. 100 goldů navíc rozdíl, opravdu nulová záležitost. Smarty vyčkává na medu. Co ale ukáže? Jenom sdílne kanona. Ještě jedno extra miniona, Frostsize. Co nese plátí? Jako takhle se zajistí ten boš na medu. Krauno probíhá botem, DNA. Grupují v pěti, minutku před tím drakem, hodně brzo, na to se palí farma. To není úplně ideální, proto by rádi DNA tady vyvolali nějaký DNA play. A zatím se jim to úplně nedaří, na tuto play zatím furt nikdo nepojí. A DNA tam solo pushuje a ten drak tam ještě není. Nejsou teleporty, DNA nebyly nikde teďka mimochodem, protože i na botu se pálila ta farma, získávali pláty pro Esubu a teďka tam míří Esko. Jakmile se Esko ukáže u vlny, tak asi s bohem draku. Nebo s bohem Smarty, pokud si nedá pozor. Ale v tuhle chvíli, opravdu, je to Esuba, která díky lepšímu makru zase pro sebe je schopná tvořit nějakou menší výhodu. Jen aspoň toho Heralda teda, ale ani Esuba se nejspíš přesouvá na kontest k tomu Heraldovi. Drak momentálně. Tam bude chvilku ponechanej, když nažu až za 10, ale mohlo někdo hrát, kdyby chtěl. Dobrý damage. Esuba teda vytáhne toho Heralda. DNA jsou tady ve čtyřech Kronovi, akorát teď naběhl jeho teleport. Phantom Blast také připravený si připojit za zbytkem svého týmu. Iris se zkusí přiblížit k objektivu, ale je to pozdě. Nemůžeš ani hrát na ten smite pade na pade. Esuba má objektiv, k tomu ještě Bobby. Zavírá dvojici hráčů do ultimátky. Smarty instantně umírá. Joka převezme podobu toho Brauma, dobrý skater na odpověď. Trušot baráž ještě proletí. Jeden za jedno. Krono tam teďka zůstane sám, zkusí dorazit Joku, ale ten už tam protočí Heartbreaker. A ukradnutá paranoia, Phantom Blast naskočí jen Reining. Ho následuje, je tady Joka, Esuba zavolela, všichni šli společně. A berou takhle neoficiální ace a naprosto ničí Dynamo Eklotu Heralda. Fantasticky, znovu si myslím, že Esuba vypadala mnohem sehraněji tady, že opravdu jako tým toho mají nahráno víc, protože udělali správné rozhodnutí a potom individuálně vyklikali ten teamfight, zatímco DNA za mě ten play nedával smysl. Nezlob se na mě to, ale byl si tam pozdě na toho Heralda. Potom udělal step in, když ti Krauno portí teprve na midlane. Ty víš, že tam je za rohem Amumu, viděl jsi tam Bobby, stušel si směrem k enemy teleportu, ne ke svýmu, dostal si rozdělení, odchycení, vymazání předtím, než ten fight zůstal a jo, Suba to vyklikala hrozně dobře, ale DNA si ten fight udělal extrémně těžký a teďka najednou. Ty rozdíly, v jungli byl předtím litr, teď tam není nic na topu, tisícovka stále s tou tisícovka i na midlane. Mezi supporty tam jsou dvě kila, to je 0-1600 pro Reining a ten má teďka už Genso z Rageblade, jakožto druhý dokončený item a Esuba začíná DNA utíkat. K tomu i ten drak půjde pro ně, protože samozřejmě DNA už úplně nemají nárok a
Otázkou je, jestli DNA budou schopni držet teďka krok s těmi věžemi, co jdou padat, protože ano, Crowno vezme tuhle. Tahle bude v zápěti petradovaná Phantom Lesem. A potom je tam ještě jedna tier jednička, která je extrémně low na straně sobě na spodku mapy, kterou musíš, nebo měl bys vytradit aspoň za tu topovou, jinak ti ty goldy budou dále utíkat. Ale to tak, Dianny. Přibírají tu spodní jungle Xersus. Tady trochu dál, ale má už Merkurky. Ještě tady spápne nějaký plamínek Iris. Zas ne, chtěl by pronásledovat, nakonec to zkusí. Na Phantom Lese Xersus sice flashne, ale Dianny jsou tady moc rychlí. A přece supporta Esuby stejmo, takže dobrý kill. Dobrý pickup, ale ještě tam nemáš tu volnou té věže, takže pušovat jen tak nemůžeš, Esuba to už je rychlá na této play. Ta už se bral tu věž a Bobby teď může si jako hrozit, že budou tlačit na tu tier 2. Procise pozbíchá, aby to nemohl bránit. A musí je zbytek DNA. A vypadá to, že DNA, ano, možná odešli s killem, ale mimo to snad odejdou úplně s prázdnou. No to určitě, ale nejspíš si ztratí tuhle tier 2 věž. Yoka šikovně vyskočí s tím Heartbreakerem, co grabíci, ještě nějaký minion. Sebere tu věž. Botlane ty rynička stále žije. Pro sobu a DNA moc pomalý. A téhle obraně, ten chase na botu trval hrozně dlouho. A tomhle zde má manu. A Esuba vede o 5000 goldů. V 17 minutě, 7 minut zpátky to budou úplně even. Crowno ale vyhrál kopičku. Jo? Vezme bylo. Objective Bounties, i protože ten kill nemá, tak tohle jsou dobrý prachy. A DNA teďka asi už můžeme... No, Phantomless zůstává, protože ví, že tu má Xersuse, ten ale dobíhá poměrně pozdě a Crowno tady už bude v pohodě s tím Kenny Grookernem navíc. By neměl mít úplně problém, takže tohle je asi zase na chvíli minimálně nějaký uklidnění situace. A Esuba má 4 graby, má 2 draky a má k tomu 4000 gold. To je takže hodně solidní pozice. Není to over, to ne, ale pozice je mega dobrá. No a Esuba teda kontroluje takhle ty objektivy. Od grabu přes Heralda, přes draky. Až k těm strukturám. Obrovský reining. Bobby je taky na dvojitemech. Kosmík, Taliandris. Smarty tady má svoje sáníky. Rozdal pár dárečku. Titularu, to přešťastný. Byl tam ale hezký play od Smarty, jo. Jestli s tím navnanil Esubu, ale... Potom lane swapovým... Jako... Po těch točkách. Jsme měli ty první minuty, tak... Když jsme našli hrát ty objektivy a... Víc tu celou mapu a... Tak tam prostě Esuba byla lepší. Xersus to teda hodně vzal na sebe, zatím amu death count, jako, nebo death punt. Na solidních 5. Ale ono to nevadí. Xersus bude mít brzo a Abyssal masku. Což rozhodně dopomůže jeho carryčkům. Phantomless ten šel rovno do void stavky. Jako do druhé. Myslím z toho dobu, že bude často asi mečovat toho Kesante, ale... Zajímavý. Z toho Abyssal masku si myslím, že to asi ani nebylo potřeba úplně. Ale dobře tady. Čekáme na dalšího draka. Baron, ten by měl být asi příliš ambiciózním cílem, jakmile se spawne. A DNA je čekají, až dostanou možnost odpovídat. Teďka jsou hodně viditelný ty power spiky a ty rozdíly hlavně mezi jednotlivými hráči na obou dvou stranách. Pokus hodně agresivně na Phantom Lesa, ale ten je tam sám. No, dostane Fear, dostane stun a dostane Unleash Power. Před smrtí si počí Nocturnovou ultimátku, ale kdyby je použil, tak ta už mu nepomůže. Dobrý ty nasadí, ale Smarty se tam takhle sekl v té džungli. Bude nejspíš tady muset padnout. Yoka sbírá další possession, je to Reining, co má double. Yoka tam poskočí s Heartbreakerem a i Mobista se zapojí do té akce. Yoka má několik resetů a přežije si na toto úplného závěru toho fightu. Triple pro Reininga, možná i Quadra, a tak si to sebere Bobík, tak se vás to hezky rozdělí. Ale co je bokem, Baron Ashor, tak mimo to, že bereš Ace, tak něco málo po 20. získáš Barona. A hodně málo, to by šlo? Po 20. 40 vteřin začít Barona po 20. minutě je turbo brzo. A Suba přejíždí DNA, ještě teleport pro jistotu od Phantom Lese, ale ani by tu nemusel být a my ještě jednou dostaneme tu situaci, kdy na první kill na Phantom Lese je fajn, nebo tady tenhle pokus minimálně. Ale potom Esuba zahraje všechno správně tak, aby byli schopni trestat jen, co byli hodně vytažení.
Esko neměl jak se zapojit, jo. Esko to má hrozný kus, tak až se tam naskočí a co pak chudák z Riddle té T2-ky. Smarty se tu zamotal, možná měl být prostě obětován. Nejspíš jo. To je jediný, co mě napadá, že si mohl udělat jinak. Chelsea je hodně agresivně dobrá ultimátka, Reining si hraje, trošku za mě zvláštní, že Kranu se tam fokusuje právě na smarťáka. Potom dochází Esko, dochází ale pozdě, Joka to se svým pohráčem takhle uhraje a jsou tam určitě jasný momenty, to musíme jiný nechat, ale v tom součtu Esuba tady byla blíže, byla schopná odpovídat. 6,5 tisíce potom, co padl Baron Nashor. Drak je stále naživu, takže Esuba ví, že ho může pro sebe získat a že by ho hlavně měla získat, protože by to byla hodně brzká. Soula Phantom Less, ultimátka vyprchávala tak naslepo. Možná ale dostane hned v zápětí mlhu na druhou stranu a stejný trip jako poslední, ale tady aspoň měl vizi. On si zjistil flashnout, ale je tam Pyr, je tam Scatter, je tam Stun, je tam Unleash Power. Ale co zbytek Esuby, ta už bude reagovat. Smarty se snaží kupovat nějaký čas, Esko se blíží, ale tentokrát jsou DNA docela dobře pohromadě. Esuba, dobrý puk na Xersu se ještě oteska. To se nezdá, dvoj tomu Ezreal začíná dávat. Krauno hledá ještě ten úplnek Yoka. Je ve stunu Yoka, je chycený a tentokrát to nebudou žádný resety. Esko se padá, ale Krauno brzy fightu. To může hrát Xersus, dělá re-engage, ale už nemá nic dalšího. Ani Reinik to nemá jak uhrát, padne taktéž Didemo Eklot. Tentokrát z toho odkytu zvládl najít i dobrý fight a nabídne si draka. Esuba si myslel, že je nedotknutelná, že nepotřebuje svého midlanera, ale opak byl pravdou. Hodně agresivní situace, 5v4 a DNA získávají goldy na svůj zpátek a tímhle neutralizují Barona. Tímhle neutralizují tu potyčku, která proběhla proti jejich srsti. K tomu ještě jako bonus z Objective Bounties budou zpomalovat soul pointu a hra se dále zamotává. Tak a odkyty na Phantom Lesse to fungují dobře. Znovu jakmile Phantom Less, to se na tebe ten Nocturne nelepí, proto Sidle se téměř nemožný uniknout. Phantom Less ten impact dešel a pak už ten flash tě prostě nedostane z toho fíru. I ten Rocket Belt, ty bys potřeboval dash to až Rocket Belt a flash, pak bys mohl přetrhnout ten Nocturne fear. Aťka Smarty, dobře, koupil trošičku času. Hraješ to těch trpěl, než se DNA regroupnul, ale pak Esuba cítila tu šanci to hrát. A byly to DNA, co dobře otáčí. Yoka flash na Smarty, ale pak stun do knocku, do stunu. Yoka klíčuje, nemohl resetit v tomhle fightu. A Krauno, ten se namlátil Reiningo. Jo, je tam i hodně těsná situace na začátku, kdy Xerxus netrefí svůj bandage toast, který vypadal, že by letěl do prostřed enemy týmu a tam by ta Curse of the Sad Mami byla insane. Co tahle pozice? Dini o ní ví a Xerxus váha. Čeká se na Bobistu. Nakonec Bobista se nepřipojí včas a Dini utekli s další získaným objektivem a hlavně objektiv, co na sobě měl Mountains, takže rovnání nebo snížení stavu 2 nebo 3 tisíce v tuhle chvíli pouze pro Esubu. Jo, to je dost dobrý. Takže jsme zpátky u toho vedení, který se prvotně získala. Když začali utíkat víc, což byly 3k, pak se to vyšpalilo zhruba na tu 6. A pomalu nějak 7k, ale teď jsme zpátky na těch 3, takže hratelná pozice. A když už hodně nasvědčilo tomu, že DNA si tu hru vlastně škrtnou a že asi jenom padnou a Esuba se dojde pro přesnějšího první mapu, tak tady začíná Esuba chybovat. Možná nebude tak jednoduchý. Reining je teda pořád brutálně napřed, ale tady Frostsize bude silný na Sindře. Krauno má solidní hru. Obista ten samozřejmě ještě takhle trochu lépe. 6-0-4. Výborný výkon od něj. Ty penety mi taky přichází a když máš tu obecnou masku, tak se chápu, že máš kompozici, která má 2 APčka a pak tu Kaizu, která je nejsilnější, když takhle staví do AP z velké části a trochu to attack speedu. Takže ty penety mi to prostě budou hodit. Teď jsou všechny hotový. Double Voida. Jednou Crypt Dooma a teď si myslím, že se Esuba našla ty dobrý nákupy a může to šlápnout. Bude to o těch dalších objektivech. Třetí drak, hlavně druhý Baron pro Esubu, kde se to byl Amat. Konečně taky Phantom Less má Seeker's Armguard, který kdyby měl v těch dvou předchozích situacích, tak si myslím, že by to bylo mnohem jednodušší pro Esubu. To bylo by mnoho času a tentokrát a už dispozici mít bude, takže Iris nebude moci nalítávat tak jako posledně. Xerxus hodně agresivně se svým flashem, ale upsí dupsí. Bandage Tolls nedostáhl
nedošál na své soupeře. A takhle to teda jenom minus a Monrspell. Tak škoda pro Xersuse. Jenom se dá ten další fight bez flashe. Na to je posazený Bobistar, jenom okrojíčka má pět hráčů na midu, získá to prioritu. Nesuba. Jenom hraje opatrně, nechává DNA tu midlane a ví, že na to se bude palit farma. Tam bude Dynamo Eklot ztrácet. Drak je tam až na minutu, takže to je ještě hodně času. A DNA takhle grupuli do midu, ale na to po minus jedna půl, dvě vlny možná. Jsou tam takhle. Spálí a nikdo z DNA je nezíská. Bobby teď už proběhne, ještě tam slopuž do Esuby, takže výborně nastavená top lane. Dynamo Eklot si říkají, že potřebují udělat maximum, aby kontestěli toho dalšího draka. Nenechat Esuby Infernal Soul Point. To vypadá, že je teďka hodně důležitý pro Dynamo Eklot. Ale nakonec se tam ještě není, DN jenom do té topové jungle. Pro Cyswixen top, Smarty jde back. A myslím si, že by to byl docela zázrak, kdyby se nějakým způsobem DN dostali teď v tenhle moment k drakovi. Je to těžký. A možná by to měli zvážit úplně pustit a vypadá to, že v tuhle chvíli tak budou konat. Můžou minimálně prešrovat Baronem, to kolikrát může být zajímavý counter move. Šikovnej Blue Trinket u toho Barona, to je blbý. Máš vizi na řece, tuhle bardu, teďka padá ten Trinket a toho draka stihneš vzít. 100% tady víš, že jediný na tom Baronovi nejsou. Je tam kravno, co je vyhání teďka. Možná to je příležitost pro Dyny, ale ne s touhle vizí, ne s touhle bardou. Ale je to škoda, protože myslím si, že Dyny zkusí trochu zatlačit na tom topu. A prosit Bobemu, ale uchytat to Aurodu, to je taky hrozně obtížný. A nakonec se Dynamo Eklot spokojí s tím, že se vyhne tomu fightu. Nechá sobě jen Frans Soul Point a položí pár vád do toho Barona. Paranoia, dobrá reakce od Yoki. Tady Breakerem takhle by ignoruje to CC. Přežívá, ale má dost málo životu na to, že tady chtějí docela silně zvažovat recall. To by byla šance pro DNA možná získat něco víc. Lightning si trošku zahrával s osudem, ale nakonec byl schopný vytancovat. Joka v bázi už se vrací, Bobista mezi ním pušuje to plane. DNA se vrhají směrem do řeky, možná i směrem na Bobistu. Ten má tři itemy, možná by měl použít mezi světy. Nepotřebuje, protože má šikovné ruce a co dál. Esuba hledá engage, Xersus najde první bandage, to co ten druhý. Bobby trpěl, vyčkává, Xersus půjde sám, nemí tam ještě follow-up, Krauno vytáhne Reininga do prostřed fightu, Reining, ale zatím to stíhá ukajtit a hraje ten fight dál, naseká Krauna. Baron chvilku takhle taky provokovaný, Jesko tam skáče s Arcane Shiftem, ale už je po něm jenom Baron. Skoro na půlce životu. Ne, úplně dobře, uklikaná situace, ani z jedné nebo z druhé strany to bez killu. A DNA teď už volí tedy recall a nákupy. Reinik ten vede o neskutečných 3,5k, to je síla. Osoba, ne úplně nejlepší začátek toho fightu, ale byli to schopni potom docela spasit a díky tomu DNA nemohli TP do zad. Bobista je hodně vytažený. Bobby šel pro tu jednu extra vlnu. Krauno je na to tady ale docela sám, že jo? Jo, tým no. Teprve procházíme den. Tohle bude paranoia. Které bude strany, to spíš ale? Na to Silase do té řeky. Zasnuto. Iris nikam neletí. To byly obě ultimátky totiž. Jo, jasný. Nikdo nic neviděl. To je stylový. Jestli vlastně, já ani nevím, si můžu rožnout třeba Blue Trinketem, když je tam Paranoia, ale každopádně tady se obě teda Paranoia vykantrovaly navzájem. Mega riskátní od DNA. Nyní na Baronovi, ale je to Reining, co najde Eska. Esko, téměř bez životu na začátku toho fightu, Xersus ještě ostuduje. Esko, mrtvej. Joka chce dorazit Eska, zatím se mu to ještě nedaří, ale je to Bobby, co dokončí práci jeho týmu. A teďka ta bitvinová moc tam dělá nové velikánský škody Joka. Třeba podobuje z Reela. Dočasuje i Rize a Esuba tady poděkuje DNA za ty 3 killy a za to, že teďka můžou převezmout Barona a taky si ho získat. Borněsko se tam nechal chytit Reiningem, Reining šel in, protože věděl, že má u sebe tým, ale dost možná věděl i o té Vardě, na kterou Bobista stejně chtěl portit, takže v tomhle se to sobě sešlo všechno na jedničku a nejenom ty killy, nejenom ten fight, ale i Baron je jejich a dost možná i pozice. Na toho čtvrtýho draka za 2 minuty stačí neudělat něco jako poslední, kdy tam ještě prohráli a od toho draka přišli. Bobista stáhne se včas, Smart tu nabíhá, ale Bobista už je dávno pryč. Jo, escape play, Esuba takhle hrnula
celý tým Dynamo Leklot přesně tam, kde je chtěli mít. Naletěl tam Bobby a pak ten fight byl jasný. Do toho momentu to mohlo vypadat třeba trochu vyrovnaněji, když Esko utržil to velký poškodí na startu. Byl snad dobře trefený Vojtseeker od Reininga, který takhle ví, že je dost silný na to, aby tyhle situace mohl hrát. Nemá čeho se bát. A skvělá Kajzára od něj, Suba teďka veme botem. Jen ještě na chvilku dřív to až na život, dobrý stun. Pokud se něco jiný dařilo, tak třeba chytat Phantom Lese, tak na tom Silasu na té side, ale teď Phantom Lese už má zonu. Má tady celý svůj tým. A Esuba s tou levelnou bude chtít teda tu tier 2 urvat, ty jiný si řeknou, tohle nám za to nestojí. Prostě tu ještě pustíme a budeme bránit hlouby ve své bázi. Jo, to ani není moc velká ambice, tier 2 s druhým baronem ve 32. minutě. To dává víc než smysl. Phantom Lese tam ale dostal víc poškození, než asi chtěl. Proto Esuba nebude moci pokračovat dál, zároveň s tím, jak se ta hra vyvíjí, tak jenom dává smysl, že budeš hrát opatrně a že budeš hrát na toho draka, kdy mě čeká na tebe Soul a Bobby stá klobouk, stejně jako Reining, oba na čtyřech itemech. Jasko, ten je mega slabý, Tome, ten nemá ani třetí item a to je velký problém, protože jiný takhle dost chybí damage. Suba připravená na medu to hrát, Esko dostane Vojtseeker first size v problémech. Bobby skočí tam a zpátky. Teď je do smartce, on zůstane, ale dobrý fokus k Sesu si samozřejmě jako první, ale pak už přijde ty resety. Pak se rozjedou krička Suby. Reining, ten free, to je Bobby. Ten to taky kompletně ničí. A first size může jenom smutně koukat, jak se celý jeho tým takhle rozpadl. Jako on nebude nejspíš komu dorazit. Ale Suby jde jenom o to tady dokončit dru, takže asi ani nebudeme rád na tu soulu. Suba s 23 kily ve 33. minutě si půjde pro Nexus DNA. Není potřeba tě souly, když jsou detimery takhle dlouhé. Esuba to zvládne. DNA bojovali v hodině zamotané hře, ale nakonec fantastický výkon. 8-0-8 Bobista, 5-1-14 Reining. Nakonec ještě kill i pro Phantom Lese, obě dvě věže padají, Nexus taktéž. Esuba favorit tohle zápasu, myslím si, že za většinu lidí. Tak zatím na tomhle turnaji 3-0 proti DNA. Je to tak. Aurora, zoomujeme v respekt na Blue Side, prošla draftem, ale Suba ví, jak s ní nakládat, co připravené tyhle metapiky, což by Suba main roster rozhodně být měl. Yoka takhle s tím Viegem, na který jsme zvyklí, ale pořád je to AD jungler k těm AP midlanerům. Výborná hra od něj, na startu to bylo těžší, tam ho docela lovil Iris společně se Smartem a DNA se snažil možná sobě trochu zamotat hlavu s tím swapem, což se jim poměrně podařilo, protože hrali v rovnou early game, ale nedostali se nějak napřed. A jakmile nám skončila ta lane swap sekvence, tak Suba dostala ty fighty pod kontrolou. Občas se nechám Phantom Lese chytit na sideline, ale byl tam neskutečně silný Reining, Yoka, který zbývala resety, a pak Bobby na té Auroře, který dominoval v každém fightu, kde se dostal. 100%. Jedný ale lepší výkon než v té první mapě první série, to se musí nechat. Tedy nabízí to možná i takhle šanci na růst do té druhé mapy, ale musíš vyhrát dvě po sobě. Jo, je to tak, bude to ještě hodně těžký DNA s tvrdým losem, tak zabavilo se to jenom šlo, ale pořád je to Esuba, co bere první mapu a po highlightech si zjistíme, jestli teda Esuba to zvládne dojet čistě, nebo jestli nás DNA dotáhnou do jediné třetí mapy, takhle v tom předkolu playoffs, za chvilku budeme zpátky.